Vše připraveno. Potřebuju něco z těch, v koho se proměníte. Kreba a Goyle. Musíme se také pojistit, aby nás pravý Kreb a Goyle nepřistihli, až budeme z Malfoje tahat rozumy. Jak? Mám to promyšlené. Naplnila jsem je uspávacím lektvarem. Obyčejným, ale účinným. Já už něco mám. Millicent Bulstroudová. Rone, možná bych to měl udělat já. Jo, jasně. Wingardium Leviosa. Dobrý je to. To je dobrota. Ale, jo. Tyjo. To jsou ale tupci. Fuj, výtažek z Kreba. Asi budu zvracet. Já taky. Kde je Hermiona? Běžte beze mě. Pojď.